Takže cizus, lidi jsem to nenaradil. Cizus. Jsem zase nahrál hru, tady dvě jaký hrajou. Taky se to budu nahrávat. Budu nahrávat zase hru, tady dvě jaký hrajou. A když půjdu na věc, já, mám tady inženýra, jmenuje se Corkboard Quadr. Ten můj inženýr, za kterou hrajou. A má pětá skunka Asinta. Ten skunk teda. To je dobrý jako pet, no. A půjdeme teda hrát hru. Půjdeme teda hrát hru. Single player teda, budeme na věc. Dneska už nebudu nějak tak dlouho povídat. A budeme prostě hrát hru, to je dvě. On se to těší. Nějak ty přátelé se. Doufám, že nebude zase bude mnou bělá cedulka. Teď si nastavím světlo z hry. Dobrý, já jdeme teda na to, takže tady je zlatý odezníček. A teď teda musím vzít úkol. Takže půjdeme na to už. Úkoly jsem dostali, že jsou tady. Takže to už je dvě. Tady vezmu radši ten vedlejší úkol. Proč co tu? Abych, když jsem potřeboval XP postavu, tak abych měl na čem. Aspoň tak na XP postavu, no. Aspoň tak na XP postavu, teda. No a jdeme tady zabít nějaký nepřátelé. Tady už jsme jací, jo, no, paráda. Takže jdu půjdeš baštěna. Už budu dát pak je přátel. Těch tady už víc než dost. Fungavent, ano, příšera Fungavent, no. A teď je mi Conbrood. Oh yeah. Tak já jdu zabít, Konu právě chtít, no. Hezky. Takže jdeme teda na hru, to je dvě, tady jsem dostal, že dvě pokračuje a hraní. Tady má houbíčky, no, jak jsou otravné. Běhají teda pěkně, no. To, teda běhají pěkně. A teda mi kombrůcky. Musím se k němu dostat. Jo, musím být model, vůbec model tu můj třeba poklad, skvěl. Tak jdeme tady si bez nějaké další věci. A tady nic bude fungovat. Ten. Fungovat. Dobrý, je posledná posloupa na level dneska, no tak to je paráda. Co mu ty přát nějaký skvěl teda. Musím to podívat. Vidím teda, že tady můžu přát něčemu novému. K Tremoru bych mohl už přát v postavě. Tremor, ha. To znamená, že... No... třeba je... Jeden čárč, jo, tak to nechci. Asi potom ten Farbash, to nechci potom používat, ten Farbash, na to nebudu čekat. Tak tady přijeme gramáči teda, že postava působí tu gramáč. Tak, to bude stačit, no. Splitter Wright, to je nějaký stack, ne? Splitter Wright, no, tak. Splitter, já nevím, co znamená, jako... To je rozdělující, ne? Jako split, jako rozdělující. No, já nevím, co je Splitter Wright, no. Prostě nějaká příšera postava v pohodě, kolik vlády mu postava, no. Ne, tady, co to bylo, nebo mě zabije nějaký houby, nebo co bylo. Ne. No, tak nevedí, no, musím si postavovat, pokračovat, musím co jsem dělal na začátku, jo. No, dobrý, jdu používat bášty naproti příšerám. Tak. A
Zabit. Mikrobrut, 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 tady je mikrobrut. A... To bude ničit docela... To je tom pár jako je zničit tu křížovou tradizu, to mu to docela smá, no. To je ničit to ani tak, no. To bude jako manu, jako mi bude tam. To je manu. Oh yeah. Oj, už úplně můj ráno, konečně, a to bude líba. Tak, jen si zabírá zase přísilný. Je to samé hobby, je to samé hobby, právě. Je to zajímavé. Ty hobby, já musím ničit, ale. Ničím hobbycky. No jo, tak já jsem dám, no. Oh yeah, hezky, znovu. Tak, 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 tak. No, jdeme tady procházet dál ještě. Ty si mohou koho zvět, jo? Protože bych tady mohl třeba kouzovat, kladivo kouzem, ale mám málo peněz. Dobrý, jo, takže tady asi nic okouzovat nebudu moc. Kladivo by stalo, další okouzení by stalo 4629, no. Zatím nemám teda. A okouzovat se tam nebudu. A, tak mohl bych... A ne, no, prostě pokračovat. Takže budeme pokračovat prostě, jo, tady... Nic už tady nemůžu stejnak, no, tak mi pokračil prostě dál, no. Takže mi tady dá pokračovat. Tady nějaký pars, tak jsem zničil. Tak, když jsem přátel, už mám zase pokračit na varní, no. Viděl jsem tam, že můžu tam mohu něco ušel, tak prostě pokračuju, no. Dobrý. Teď to fungovalo velmi ničivě. Fungovalo velmi to. No. Tak. Tak, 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 tak. Tak jdeme na to. Zase ničit. Teda zase ničit příšery. Jaké příšerky? Jaké... Musím mít jeden pět úkol, hurá, musím pět úkol, paráda. Ale 36 až 37, no, tak to doufám, že to zvládnete. Doufám, že to zvládnem. Tak jdeme teda na věc. Tak, zabít příšery. Ne, si rukám, že vyskočila zase, zvládnete, tak. To je výčit. To nejde nepřátelé. Tak, tady je další nepřítel, no. Větky. Jarčík. Takže já zabít se umím. Zabím houby, zabím houby. Ručík. Tak. Takže zabijeme. A mikrobrut. Mikrobrut. Dej to nám. Zničím, zničím, zničím. Mikrobrut. Dobrý, už je zničen. Hurá. Tak co, nějaký body kam bych mohl přijímat? Počkejte, já musím být celku. Tak, abych mohl... Tady...
Asi nevím, nasadit nějaké lepší věci, no. Možná. Tady nějaká nějaký lepší štít. Tak tady to lepší štít, jo. Ne, teď jsme si snížil zase to záření na monitoru. Světlo z toho. Tak, a co dá tady ta? Tak já, teď ty věci dám pryč, není to nějaké zbytečné. Tak ten štít dám pryč. A... je to nějaký divný armor. Zdravíše fokus, dexterity zdravíše, trans, to je to. A tak tam nemáš platné věci, jo, to je hrozně nejenom. Takže prostě musí identifikovat, ale nemám svitek. Nemám svitek, nemám svitek, nemám svitek. Takže tady můžu přebody na někam postavě. Ale musí jenom přehrát, já to budu šicí, kdybych objel nějakou věc, takže bych to přehrát podle toho si myslel. Tak. Ale tady to pan dělák už absolutně nedá, ne? Tady byli si mým kombučím. Mám nějaké peníze, tak já nakoupnu lavičky. Obejny. Obejny houbaty. Obejny houbaty. Tak já musím nakoupit, teda dík Petovi nakoupím té láve. Ten bude nakupní lístek. A nakoupím to teda tak, že počkat tady ty větší nějaké. Tak má tady 2000. No, teďka to bude ty menší ještě. 2063 má zdraví, jo. Tak mám budu ještě nějakou budu cáhle, to jsem koupil všech tady ty větší. Tak to nakoupím. Lavičky, no a jdu posledu města teda a doufám, že to přinese. Tak. Dobrý, jdu teda kouřit než tě. Chci procházet prostě nějaké truhy s pokladem. To bylo vůbec nejlepší. To bylo hodně dobrý. Je nějaký poklad. Bych asi potřeboval. No jo, takže se dáme tady dál pokračovat. Pokračujeme nás. A mikrobrut.
Nikam budu, utíkej. Tak, dominčin. Dominčin. Dana. Oh, je. To je tohle, dominčin, díl, nikam budu tu. Tam tři, jak tam se ještě moc. Jo, jdu si nic nevím. Ještě dalšího, je to, tak. Ale mzdej potřebuju. To bylo pěkně zdravý. Jo, jsem nic si vypadá. To bylo moc zdravý. Utíkej. Jo. Mě bylo tady ten kouzlík, který kouzlí ty houbičky má, jo. Ale nevím, už to, když se není tak. No, dobrý. Takže, nemenčit. Se. Už se bylo problém, nebo nějaký chvíli poprosit, nebo se bylo. Budeme. Tak, věkom budu to zničit. No, už jsem tím, hra. Umí. Tak. Potřebuji jak sýry. My se to za toho určitě ne. A tak ten prsník tady máte není špatný, jo? Tak já to zdraví bych mohl bych si postavit. Za tý prsník tady nebyl, protože tady ten prvn, co pro vás zdraví, to, to má co zdraví jste. A když se tady na tu kopetu věc, na ty věci, co jsem mu to nemal. No, budu teda moc, proč ho dál. Zase za chvilku. No, počkám, až bys přijel a pak budu pokračovat. Já se opět už bude jednoduché. Tak se k tomu půl minuty. A něco. Ale když se bylo půl minuty, tak. Tak. Ale nepřestáváme, jo. Tak
tak uvidím, kolik budu mít peněz, no. Takže to je kaluš, jo. Ne, to je kámen, aha, to není kaluš. Nějaké zelené houby jsou tady, fluorescent. Tak nějak musím mít jiný minulou tady.
Když ne, tady, tak. Nikom by... Vidíte... Ově. Tak, dobrý, ničím by komrdete. Tak, tak. Tak, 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 tak. Ově. Jo, to vypadá hezky. Ově, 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 ově. My se zase přičení. My komru... No, to se jen tady k my komru teda. My komru... Tak... To máš, my komru teda... A už jsem se měl. Hezky... Jsou peníze spíš jenom. A ty my komru ti jsou těžcí právě. Do těch hladničí, no. Díky, ne. Ty měl jsem třeba postavit. Tak. Já potřebuji pane bože peníze. Potřebuji peníze pro dva. No. Tak jdu zase za příčinu. A tady postavím tady bude do vitality, teda. Už to nebudu zdržovat, nebudu čekat nějaké věci. Ty pojď ještě na výši. Tak. Kurvu nic se mohou vyčku. Prostě jdu proběhne to, se podívat po nějaké tuhle. Pojďme nějaké tuhle spokojené právě. A ta spůlka tady není nikde teď, tady hlazení. Nějak, tak nějak. Tak asi jsme tady ty huby. Zase, tak. Tady je trova. Spůlka jenom. No. Tady spůlka jenom. A co tady to může procházet, jo. Tady může dál jako nějak. Ale to už nepovede, že to musím tady jít. A tady tu mapu odkryju celou, že? Nebo jo, tady, postava, která se okouzuje věci, jo. Cheat má nějaký. Mívali to, no. Mívali. Tak nějaký jezuje to, trochu. Jdeme tady pokračovat na hraní a tady to budu k tomu probíhat a dohrát nějakou tu spoukladu aspoň. Takže tady nic takového nejdu. To tady nějaká toho spoukladu bude. Tady jsou sami příšery, ne? Výkon brudy tady. No, ale nemůžu kosovo ještě teda, tak nějak. Peníze je můžu sbírat, no, ale to jsou malé částky. Ach jo. Tak. A tady je Bulletus Rex. To mám jí zničit. Bulletus Rexe. Ale tak dobrý, tak ale musím se nad nějaké finance probuje, no. Že nějaké finance od sebe bude. Katy nám dáme nakoupení lahví. No a nějaké lahve, to je... To je malé, ale to je málo prostě, já potřebuji nic peněz. Můžu podívat, ještě se není nějaká truhla, aspoň. Spoukladem. No, já teď tady nebudu nic najít, no. Ale už vím o tom Bulletus Rexovi, teda, no. Bulletus Rex. Takže lidi jdeme na pokračování, teda. A já potřebuji udělat peníze nějaké.
bych mohl dotovat se bude. Tak já tady prodám tyto ty věci, co tady mám. Všechny. Kde ten kámen? A to je Void Embershard. No, tak ten prodám taky. Doufám, že mi pět přinesí za to nějaké pláve. To by bylo dobré. Nějaké ale, abych mohl pokračovat v hraní, ale musím něco bude tu z Rexa. Bude tu z Rex čeká, že ho porazí. Doufám, že to povede. Doufám, že pět něco přinesí to nás. No, a tak já jsem nějak nepočítal a... Mě to je zatím bude, tak jsem Rexem teda. Jdu za ním. Na místo, kde se nachází, musím tam sejít. Takže půjdeme tam. Proběhnu tady okolitý nepřátel. Jenom. Nebudu s ním bojovat. A jdeme tady teda... Zabotek jsem Rexem, no. Tak, pojďme s ním přijde. Tak. Teďka máš být přijde. A Botox Rex má být... Tady. Tady jsou ty... Počkej, kde? Jo. A tady ještě není, ale... Má tady být, no. Tak, počkám. Ještě chvíli, než přijde Petra. Zatím dojdu porozejít nepřátelé nějaké. Když se tady objeví. Jsou houby. Boji proti houbám. Za ním se zničit. Co hustý, jak se rozprchnou, jsou po nich ty kaňky černě. Fialovo černý, to hustý. To je zajímavý, hustý. A... Pet. Budu muset přijít už. No, ještě 30 minuty. Bude pet. Zpětný. Je 8 hlaví, co mi jich tady mám, no. Paráda, tak to mám když tak nějaké zdraví na poražení Botox Rexe. A proč mi ty konečně nějaké přinese? Taky plavičky. Tak já ještě čekám. Ještě tady čekám. Tak. Už to bude. Asi. Nejspíš. Jo, jedna vteřina a už jdu uplnul. Tak a tady mám tady ty věci. Tady mám si odchůře Synta. Co bude Synt? Ano, je to vidím přátelé. Tak. Dobrý. Tady bude ten Botox Rexter někde. Tady bude, musím ho najít. Botox Rex. Dobrý, že proběhne takové nepřátel za Botoxem Rexem. Tak. Teď nějak rádi pokračuje tady. Jo, tady je cesta na dobrý. Tady je cesta na... A tady Botox Rex, teda. Tak jdeme na něj. Oh yeah. A ty je spousta nepřátel teď konečně. Třeba ale malý tady mám. To je docela málo, ale víc co mi nemůžu. To jdeme zabít nepřátel ještě. O je. Snažím se, aby Erdina přežil. To je nějaký kabmoruk, nepřítel. No. To zabijím právě, kaburuka. Tak. A pokud bude radě Botox Rex. A kaburuk, dobrý. Já půjdu dorazením, doufám, to trvá dlouho, no. Já jdu dorazit, dobrý, já půjde, no. Mám tady nějaké věci teda. Do něj. Tak, doufám, že týkon tady ten Botox Rex veze. No, dobrý. Fungavent je to teďko, a když rozbil ten Fungavent, tak se objeví Botox Rex. No, a on už je tady teda. A já musím zabít. Takže se o to budu pokoušet teda.
Ne, dobrý. Hrdina musí být v pohodě. A to se ta tvoje ještě neotvrdí, protože musíme jít zabít toho bossa. Zabít bossa musíme dřív. Tak, dobrá, že jsme přátel, ještě nějaké věci by to chtělo, ještě nějaké věci. 115 gold. 115 goldů. Hra to červe. A moc mě to baví. Tak jdeme zabít ještě. Dneska jsme přátel peníze, tak, jako protože ty potřebuji ty věci sbírat a peníze, aby když tak, když mrně umře, tak abych mohl hrdinu z křístel nakoupit nějaké věci. Když ty třeba, no věci, tak lavičky, že jo, marně život, nebo to se bych tady vzal asi, ne, učkej, asi nějak málo, no. Ale možná to bude sečit, no, tak uvidíme. Já mám ještě nějaké lahve money, nějaké lahve života, lahve money, jednu lahve money, jo. Tak já jenom budu tu ksrek, co je. Tak, budu tu ksrek, si tady. A jo, ono hrdina ničí, ale on ničí jak hrdí, no. To by se ho hrdí, no, je to tady zajímavý souboj. Asi vás to lidi baví, já doufám, že jo. A jdem zabít ještě. Botox Rex. A no, už jsem hodně tu čtvrtinu zdraví, jo. A tak to mu musím brát víc, ještě víc. Utíkej, ne, teď mi zabil hrdinu. Je, no dobrý, tak. Ten tady nám teda moc věcí na prvý. Ne, když jsem prvý kolo, to jsem nechtěl, když musím vrátit na zpátek, tak už to je. Tak, jdu teda koupit ještě nějaké lahve zdraví. Teď budu čekat, že mi to pět přinese. Má to jako marně výbavu, teda to nemá špatně, to má tři zlaté věci, ale na to, že má takový boutra, tak to ještě na to nějak nestačí, jo. Tak radši bych byl, kdyby to bylo tak strach z ničení, kdyby ho zničil rychle, jo. A tady se rychle nejde, jo. Vždycky by to šlo, když jsem tady turn hrál, no, a to jsem úplně ty vedejší questy, no, taky. Jsem z toho vždycky hrdím poslední, právě. V boji proti nepřátelům, a tady tady nahoru, dobrý. Tak, tady Botox Rex. Botox Rex. Má nepotřebuju. Tak, no, už je skoro zničím, no, už byl skoro zničený. Já vždycky hodně musím podběhnout, když má hrdina má zdraví, no. Byl se chtěl vrátit. Jdu zabije, nepřáte. Botox Rex. Ale vždycky, když podběhnu, tak se hrdina mi aspoň regeneruje i ta mana, no. Nejenom zdraví. To je dobré. Okay. Tak. Botox Rex. Botox Rex, už jsem v půlce toho zdraví, hustě. Hustě, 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 hustě. Hustě. Tak tady mám už nějaké lahve zdraví, dobrý. Teď se by to vrátí a přesně další. No a teď to bude Botox Rex už zničí. Zničí. Tak. Ne, teď mi zabarněno, ne. Tak to, teda, tak to je jedno, tak to je jedno. Vrně. Dobrý. Takže jdeme teď zase za Botoxem Rexem. Zase za Botoxem Rexem. Proneš to skrz, kdyby přátel, co musím dostat skrz, no tak. Jdeme ještě. Utíkej, jo. Paňák utíká. No, ale když to bylo tak se už musím dorazit. Šest hlaví zdraví, no, tak to se možná to povede, no, tak. Už máš všechno zdraví, no, bože. Už mu zbavím kousek. A je to. Už mu nebylo tak srex. Oh yeah. On zase musí máchat těm haxnama, těma prackama obrovskýma. Má to si v ruce, nebo mě. Ale kdyby jsme ho zabil. Ne, neumírej. Tady mě musel jsem musí hrdině. Kdyby jsem ho zabil toho Botox Rexe, on mě umíře ještě hrdině, no.
Je škoda, no. Takže jdeme dál pokračovat. Jdeme na věc. Ty kaňky tar slime box, ne? Tak tady mám trulici, teda klíčka za té trule, jak to remknu. A tady jsem říkal nějaké věci. Dokonce i za to lebečku. A to je tady ta lebečka, která, když je to dvě věci, tak teda 25 to Physic Armor. A tady mám nějakou věc s dírou, ne? Jo. No. Tak to jo, no, tak já jsem zabil toho bojcu Xerxe. No, tak a tady už vyzvedám za mě, no teda. Tady jsme se nepřátel. Já potřebuji proběhnout drakoník, tak vidíme. Do města. Tak tady jsme v městě. To je Dark Alchemist, tady to postavu, jak je to na obrázku. Tak a tady jdu za tuko, tady je dotazníček. Bidim. Stojím se dostat za zlatým otazníkem. A ty kolik budu moc dál pokračovat na moje vrní, jo? Asi, je spíš teda. Tak. Do města. Whisper Inky. Jak se mým questy tady nastavit, jak? Tak jdu do města, tak. Jdu do města. Bude tu Xerex byl zničen. Jo, tady ten úkol, který mám odevzdat tady. Je zničený za jedním otazníkem. Prostě. Dobrá věc. Tak, tady. Tady zmorněnu. A tady tu seknu. Je to nejdražší asi, no, tak to vezmu. No, dobrý. Tak. Takže si pojedu zabít bojtu k Xerxe, to je dobré. To už je dobré. Takže vypadá moje postava zblízka. Vypadá zajímavý teda. Tam to nezvládnech. Už jim ty křída z toho kouřím, to chtěl, ne? Dobrý den, právě si dávám energy drink. No, je dobrý. Docela dost dobrý. Dám se energy drink, chytám si to. Oh, yeah. No, tak je to pojím.
Ten řeky jsou dobrý, on ani tím u toho beta. Přímo u toho kodu. Se začko a bet. Tak co, mi taky baví to, že povídám, že třeba nemusím hrát, ale že povídám. No, tak to tady si něčko, jak povídám. To je úplně cukrka na ten drink. Je to hustý. Je to hustý. Dejmavý. A jo, je to v pohodě. No, to se takové žbou ten sutvěrtu. Mám vlastně je sluchátka, no. Mám nasazený, mám mikrofon, který já mluvím. Teď to je posledná Clockwork Wander, to není vůbec špatné. Teď se jmenuje Synth a posledná se jmenuje Clockwork Wander. A docela, že to třeba baví. Hra za oba dva. To s nima zábava. S tím paňákem a s ním opětem. Bojí mi to. Je to sranda. Je to sranda. Jo, je to dobrý. Ten kokor kvádr je už obličený, jo. Ten motor na zádech. Prostě to si všem ty křídla. Zkouře. Hezké šlápnout. On to má nějaký respekt, no. Ale tak to používá k těm skillům, no. K těm skillům, co může umět. Ale tak já jsem ho na ten motor žádné skry nějak neučil. Že on nedělá křída, no, a dělá třeba nový, no. Nedělá by se křída, no, a tak nový, jak něco špatný. Motor měl nový, no. Ostatné motor měl nový. Jo, to jsou ty kruhy, co dělá okolo sebe. Je tím zraně ty nepřátelé plošně. A jo, tak to je dobrý, jo. No jo. Takže on to tak dokáže nastartovat, jo. No jo. Asi bych se chvíli začal vymýšlet i, co bych třeba složil za track, za nějaký track. Vymýšlel bych, možná budu vymýšlet to, co je, no. A tak to mě něco napadne, no. Co budu skládat třeba. Ještě nevím. Složím nějaký další track zase. Nikon Brut, tak to skládat track. A složil jsem nějaký, ne? A Nikon Brut. No, to je tady ve hře, jo, příčina, ale... Ale Nikon Brut ne, no. To jsem nesložil. To je dobrý. Budu ještě natáčet třeba. Tak mohl bych ještě natáčet, no. Já bych ještě natáčel, jako. Zase hraju. Zase hraju. Je to sranda. Cukrkan energy drink. Cukrkan dál energy drink. Cukrkan dál energy drink. Dobrý. Těším se, že budu na streetu ve svojí mikince černý v kalhotech a budu pít energinky a budu si říkat, co mi tak napadne a budu mi napadat myšlenky a nápady. Já se těším. No to je dost. Ale budu tady u sebe na pohovce, budu sedět a budu si říkat, co mi tak napadne a něco myslím třeba, třeba nějaký další trénink, třeba nějaký další trénink třeba. To budu zase vizuální přece. No jo. V poslední době jsem jistá. No to, že vymýšlím něco. A mám tě představit pře sebe. Tak vždycky rozpůjdu.
že budu rád, když budu ti věvy před sebou. Já mám před sebou, no, tak to mám před sebou prostě člověka, že jo, takže. Vypadá tak nějaký armor, ten armor z toho, z Quake dvojky. Vždycky sral jsem kožku. Vím, co je dobrý, to pozitivní. To negativní, to z mě mi vždycky někam pryč, jo. Uchykám. A to pocit nemůžu nabažit. No. Ale taky jsem párkrát z toho, že mě jeden štípal prostě, je štípal, ne? Ale tak to se mi stávalo, vždycky jsem cítil mýdlo, no, to přišlo, a no. Když mě to upalo, tak cítil mýdlo, no, tak už to, no. Už to dobrý. Už to dobrý. Jo. A co se týče bestýru, no, tak je, když nám bestý, tak to máme jako antidepresivu. Jsem vždycky nějakou mlhovinu u sebe, nějaký duchovno nebo co. Tak, ne strach, ne, ani ten tak strach, no, jako spíš, spíš jako stav, že jsem nechtěl nic dělat. Pomalu, nic, no. A tak to už taky dobrý. Všechno to dobrý už, ale přichází něco novýho, už to dobrý. Ale přichází něco novýho. Páme, kde ten Enrik jako cukrkem. Pak je ten Enrik jako cukrkem. Stej. No tak to bych složil track cukrkem zase. Před Mikon Brut jsem chtěl složit a taky cukrkem zase chtěl složit. Teď právě to nepadlo, ani bych složil track, který by se měl cukrkem. Rozkázal track, který se jmenuje Sarbust. A to je, no, to je můj track, no. Prostě ty tracky jsou skvělý, to skládám. No, mě to baví. Baví se hodně, no. Láska, jak má být. To je teďko říkám. Tvoř, to je skvělý. Chor synt. To je vizuál. Jako jsi hovno. Ale to synt jakoby dělal červý zvuk. Jo, tak to by byl synt, no. Synt jako to synizér, ne? Že to synizér je teda to moduluje zvuk, jo. Ten zvuk to vytváří, no. No. Synthesizery ve svých trackách taky používám, no. Různý srání. A nebo psychologický, jo, nějaký jako transcendentní. Vždycky podle toho, jak se to namadám. Tak já jako, no. Říkám si jeden drink. Zaříkám svůj energy drink. A jo, už to aspoň funguje. Už to aspoň funguje. Můj hedging. A tak ale už všechno prší. Jsem dělal kroužky. Jsem dělal kroužky. Nabuzuju si energy drink. Jo, to si nabuzuju energy drink. Dobrý. No tak na to, že to je teda jenom energy drink, tak je to hodně dobrý. I ten energy drink, to potom třeba někdo potom ani nic nemá, ne? No, tak musím si říct jako jisté, když se vznáším, že se cítím přijde s tím láskem. To je dobrý, prostě u tady drinku. Hodně zajímavý to je. Takhle smutný svět je tady ten svět, protože z dvojky tady to je tady tenhle ten svět lesní, jo. A to jsou houby, nějaký vampíři pozor. To mi to se vyhlo není.
Těším se, že zabiju zase nějakého bossa. A to mělo být jako dalíka, ne? Jak je to Vukodlak? Nebo... Počkej, to byl Burčfang. Burčfang je ten, no. Já to se těším, ne? To bude dobrý. Burčfang. To bude zajímavý. Burčfang. Burčfang. Taky Burčfang, nebo co? Brecha. Brecha přirostán. Oje. A vím, co bych slyšel za track. Měla by se Ebola. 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 Jo, Ebola. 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 Dobrý a Ebola. To bylo dobrý. To bylo dobrý, jo. Jak je tady to, tady to s těma skrama? Co nemám už přístupný panďák zase nebo co? No. Tady je přístupný Firebash, bude dobrý, že ho budu moc používat, no. Tenhle ten Firebash. A to bude 35. A tak tyko má level, ale 31, no, tak to je za 4 levely teda, tak to bych... Asi nebudu povídat, ale měl bych jít spíš jak split postavu. A tak mě bude povídat. Služím track Ebola prostě. Doufám, tak se to zase někam dál. Bude se jmenovat Ebola, ode mě odrejděn. Ode mě odrejděn. A dobrý. Tak mám pár, no. Dobrý, no. Slyšel jsem track a jmenuje se Ebola. No jo, tak já tady budu muset pozabít spoustu vašich příště teď. Ten track Ebola jsem se povedl. Je dobrý. Hodně dobrý. Je to paráda, že se tak budu. Takže dobrý, no tak. No tady si dál teda. No tady si dál a jdu tady plnit úkol. No, možná bych tam mohl jít portem. To bych možná mohl. Potom, který jsem si vytvořil. Takže vypojím portál, je tady. Dobrá, když bohu spíšu třeba tady jsem tak. No počítal jsem tady, tady portál mám. Už to řejmě nikdy ne. No prostě to nějak udělá, když pokračuje dál hraní. Zas. Teď se bude to pokračovat. Hraní. Tak, tady můžu jít za vězničkou. Tak. Jdeme tady zabít nějaké ty příšery tady. Tady jsou už pokudci, pokudci. A jo. Pokudlak. Pokudlak je tady. Tak, tady jsem byl trůnou. Modrou, a bude to mimik. Takže mimika zničím. A získám ten poklad. Tak. Tak jdu zabíjet, ne? Příště zase. Level up. Paráda. Tak. Jdeme teda na věc. A co teď? Teď. Tady jsem postoupil na level, takže můžu přes nějaké body postavit, tak ho budu potřebovat. Tak to je dobře. A jde přijat k Baši. K Gishir Baši, jo. Tak, jdeme ničit. Tady já přijde zase. Takže doufám, že to půjde. To půjde teda. Easy peasy.
Tady mám pokračovat dál zase. Tak. Protože teda nejdu kolem. Ty jsou jakési hvězdičky. Takže dělat. A na tom místě, že jsou ty hvězdičky, tak tam jsou knížky. To mám vždycky přečíst, abych se dostal dál. Tak. Rozobějte se. Oh yeah. Na ty modrý kostevci jsou zajímavý. Modrý kostevci rána jsem to ničí úplně samo. Tady ty přijížděny. Tak jdeme. Je to rozničit ty duchy modré. Tady to kostevci jsou svátí duchové nebo co to je. Dobrý. Takže to je zase další knížka. To musím přičíst, abych se dostal já. Takže knížičku jdu tam přičíst. Tak jdeme. Tady teda o sobě nepřátelé nevíme. Nějaké zase. No. Ale to no, dobrý. Já jsem říkal pěkný poklad. A on je. Jsem říkal hodně peněz. V těch věcech... Jo, když je podám, tak jsem říkal za to. Takže to je na těch věcech dobrý. Když říkám hodně věcí, tak mám co podávat. Tak, to je dobré. Tak, teďka jdu zase najít to ještě knížku. Nějakou. Tak. Tak jdu zabit. Tak. To je truna s pokladem hezky. Paráda. Tak to už je dobrá. Tak jdeme tady na věc. Tak, jdem pokračovat dance. Hraní. No, jdeme. Nahoru tady, je to nejde projít, no tak nic. To musí být někdo jiný. A to je další hvězdička, hustě. No. Tak, tady přečtu, zase to tam psal. A tady jsou nějaké věci, tak co jsem si chtěl dostat teda? Co bych si chtěl dostat? Pro ty věci. A to musím nějak přijít, jak jsem dostat. A tady to nejde. Tady to nejde. Tak jak mi si přišli zase. Přišli dvete. A tak se tam nemůžu dostat, no tak to nevadí. Nevím, jak jsem dostat tam. Tak nic. Vidím nějak zatrasené těmi stromy nebo co bylo. Myslím, že tam bylo tak dobrý chytý. A tak se nemůžu dostat, no, tak se nejde dělat. Přicházet na to nikdo nebudu. Musím mít dál nějaký příčiny. Oh yeah. Tady to jsou nějaké. Tak. Jdeme teda tripujovat elixíry. Zase nějaké. Tak elixíry mi tady došly, takže zadám tady úkol Petovi, že má přinést nějaké elixíry. Tady bude to dost věcí na první. To budu moct všechno prát. Tak, teď mu tady zadám teda, co má nekoupit.
Tak já... Ty na lavičky. A... Lavičky a... A jak vůbec víc laviček, no. Lavičky, zdraví a lavičky, mary, tak. No, co to tady odkliknu, že to mám přes, no. A je tady boss zrovna, skvělý, to je ten velk, to je ten kodlak teda. Tak to vypadá, ne? Dobrý. Je tady můžu postavit přijatelé. Tady jen... nějaké staty. Tak jenom postavím. A jako mrám ke strange, ty si níží, tak. Body. Tak. Jsem 4 levely a budem postava udělat farbej. Tak to bude dobrý, to bude dobrý. Farbej. To bude asi hodně dobrý. S tím bude sranda, no. Tak to mám přijít 5-10 minutu. Má na to, aby přišel. No, tak on přijde. No. Vím, že to je skvělý. Takže jdeme teda... Jdeme teda... Už tam, tak je tady ten chlápek, ten se promění velká. Velkodlaka, já musím zničit, no. Kde se ta alfa se jmenuje. Kde má spoustu boků na pomoc, tak to musím taky poražit. Jo, nic moc nadno, ale tak tady to nepojde, tady to je ten velk, no. Je dobré ještě, jako, menší je celkem pohodové, no. Kdy za to alfa, no. Tak, jdeme, tak. Vinčit, teď přišel právě. Necháme vinčit, no. Kdy za to alfa. Teď to nepřítel. A jdeme na to. Vidím. Potřebuji mánu. Mana. Tak zdraví se je připravím teda tak, abych mohl paní vám chvíli pěně zdraví. Tak. A když je to alfa, ten už má pokud zdraví pryč, no. A on je snažší, jak tam bude tu sarkánus, no. Teda bude tu srex. Bude to srex, no. Tak jsem tam něco předtím. Tak tady to takhle ruší, jo. Tak, jdu zabít. Oje, kde je to alfa? No jo. Tak už jsem dal třeba. Zadnou. No, už bude paní tak. Dobrý. Ještě kousek. No, už je paní dobrý. Tak, teď jsem dneska peníze třeba. To jsem zabil. Tak to je dobře, to je určitě dobré. Těch peněz tady bude docela dost teda. Takže jsem ho porazil. A co se týče teda teďko tady nic jim tak všichni nepřázel, tak tady o teď můžu jít pryč. A jdeme teda tady hned. Je, tady to s pokladem, oje. Tak tím líp, no. Skoro v Grimdor, nějaká lepka. Tady další tohle ještě, další poklad dynamit nezískal, ale to je dynamit pro sebe té tuli, a ne na globální jezírek, no. Tak to je úkolová věc, to byla fialová. Tak.
Jdem tady dále pokračovat, to není. Tady jsem srejděl. A mám ji tam zatím dotazníkem. Takže já tam jdu tady pod tím obrázkem toho waypointu dotazníkem. Teda měl by tam být dotazníkem. Já tam prostě jdu. Takže jdeme teda. No nic, a už je to zníček. On je to ten portál. Zavedeme to zníkem. Teď tady půjde na byte. On tady ten gem se úplně zdraví. Tak. Takže můžu tady vnitř. No tak lidi, takže se pro teďko zde mějte, když tak já se sami rozloučím. Vydávajte komentáře, lajky a odběry. Mě je Redger. Odběrte mé video a vidíme se nějaké dalším díle, tak se teď pojďte mějte. Čau, čestu se o tom.